Já jen děkuji Lukáši za hlubokou analýzu situace v českých vysokoškolských protestech a za malý okamžik, který představí konečně Kateřinu. Tak, zde Kateřina Krejčová, přímo živě z Toronta, jedna ze zakladatelek iniciativy za svobodné vysoké školy a samozřejmě taktéž členka socialistické solidarity. Nyní nám řekne něco o krátkém spontánní dokumentu, který si zde promítneme, má zhruba něco kolem 10 minut a bude se týkat právě kanadských studentských protestů, takže Kateřino, na slovo. Tak já vás z Toronta. Je tam trošku vazba, tak to budu slučit. Slyšíte mě dobře? Můžeme pustit? Akorát teďka. Já jim uvedu ten film. Je to jeden z mnoha filmů, které v současné chvíli docela spontánně vznikly jako takové reportáže, které buď to lidé vytvářejí úplně spontánně, nebo dělají třeba různé studentské spolky nebo iniciativy. Právě o tom, co se děje v Montrealu, je docela zajímavé v tomhle ohledu sledovat, jakým způsobem se proměňuje role takových serverů jako YouTube, kde vlastně můžete vidět to svědectví, to, o čem mainstreamová média vůbec neinformují, to, o čem se vůbec v Praze třeba nemáte šanci dozvědět, že Česká televize to úplně ignoruje. Je to taky důkaz toho, jakým způsobem se mění ten veřejný diskurs, pokud je o roli nějakého jako spontánního záručení a sdílení z toho audiovizuálního svědectví. Takže to je jeden z těch filmů, který jsem vybrala, který přijde velmi takový informační názor, zajímavý. Takže začneme tímhle, potom já to tak za minut možná méně mluvím, pak bychom udělali takovou kratší jakoby vaší reakci na to a potom zase na konci bychom my s Lukášem se vyjádřili k tomu, jaké otázky jste nám položili na to videa. Takže poprosíme ten film. Má 10 minut. Education can be at the forefront of fighting back against neoliberalism. It's become a bigger revolt against the austerity measures in Quebec, and it's even now becoming a movement that's questioning the liberal democracy and that's questioning also capitalism fundamentally. Concretely, what it's turned into is just like a street-based movement. In Montreal, there's more than one demonstration every single day. For the past 25 days, there's been a night demo every night with the slogan Manif chaque soir jusqu'à la victoire, demo every night until victory, until we win. The main reason for the strike was the proposed increase in tuition fees, an increase of 75%. So that was fundamentally the reason that most of the students decided to strike. For the first time, I think, in the history of the student movement in Quebec, in the last 20 years or so, there's a clear consensus across the board, because there are different student associations that are leading the struggle. There are two that are more traditionally more mainstream, the Fédération étudiante universitaire du Québec and the Fédération étudiante collégiale, so the one that the federation that represents the colleges and the federation that represents the universities. Traditionally more mainstream, but have been very solid in being in solidarity with the more radical federation, which is a coalition, actually, CLASS. And so the federations are demanding a freeze of the tuition. CLASS is demanding free education. You have like a student group, like either in your department or at the level in which you're studying. So, and you have your weekly general assemblies. You meet. You make proposals. You bring them forward. And like, there's just it's a lot of meeting time, but it also means that there's just like a lot more accountability. You know, like. The idea is that so something like the class, if they're having
if they're trying to discuss things with the government, they can't make a decision unless they consult their bodies, and that body, like at the Congress, has to consult each of the student associations. So that's kind of the way it's been happening. So students attend their general assemblies and then push things forward, and there's all these different levels of it. And that seems to be a real key to how this strike has happened. Partially because it means that you can start small, right? You can have one or two people who are really into it. They organize a general assembly or an organization in their department, and then it can spread throughout the university. You don't have to start big. You don't have to start at the top. You do see a lot of bottom-up movement. It is very much of a bottom-up movement. Nobody called a strike and said, okay, we're going to strike. And for the first several weeks of it, before there was what they're calling an unlimited general strike, the strike mandates were for a week at a time. Every week they went back to the membership, and every week, department by department, university by university, they voted to maintain the strike mandate. The strike developed, I would say, into a full-blown social movement that's still very much based, has at its core opposition to tuition hikes. But that has been an opening to talk just about wider issues, and just that's evolved into an anti-capitalist movement, I think. There was night marches every night. There was more and more tactics that were targeting private property, always targeting, you know, banks and institutions and targets that represent global capitalism. And there are many, many actions that are being organized that are not actually being organized by the student federations. Klaus, Feck, or Feck. So you've got, this is why you have this amazing spontaneity and actions going on all the time, all day, every day, is because there's different groups of people organizing actions at different times. And that's the strength, I think, of this movement, is that it's difficult to sort of pin down who's doing what, and therefore it's very disruptive for the state, the government, the police, all the officials that are trying to manage this strike. Sometimes when you're out in the street, you're yelling all the same slogans as the people around you, and then one group starts yelling an anarchist slogan, and then another group starts yelling a nationalist slogan. And then you're like, oh, let's say you're an anarchist, you're like, oh, we don't see eye to eye, or like, you know, it's interesting that there can be some common ground on things like being against tuition hikes, being for the strike, but then also having all these other questions that remain unanswered. A lot of people say, well, if we have tuition hikes, and if the tuition hikes reach the level of Canada, then we're not like a different society anymore. And that's one way that I think the national question is really like close to the one against tuition hikes. And that's why it's kind of hard, because I'm not a nationalist, of course, but the thing is, a lot of people think that it's really what makes the Quebec different, of having more accessible education, more accessible healthcare. And so the basis of a discourse in the current strike or the current struggle is really associated with the different kind of society that Quebec is and or should be. And some people see the public services struggle as one of the main things that might keep the difference between like Quebec and the rest of Canada. Law 78 has been called La Loi Matraque, which is the baton law, and it was passed on Friday, May 18th, in an extremely rushed session of debate. It was, I think it was within 20 hours, 24 hours, that it was adopted at National Assembly. What it's doing is it's suspending the winter semester. Now, the other part of the law is you're not allowed to picket a university or a college. You're not allowed to demonstrate 50 meters
within 50 meters of the territory of the university or the CEGEP. But this, the fear that this is creating because of the hefty fines and the and is that people will no longer demonstrate. And you've seen the impacts already. It's a moment of big intimidation and of creating fear with the hope that that will calm the movement. Le message que l'on envoie aujourd'hui est très clair. Pour nous, le droit de manifester, le droit de s'exprimer est fondamental et ne peut pas être brimé. Ce qu'on dit aujourd'hui, c'est qu'on va continuer à jouir de ces droits-là. The red square is, the expression is, in French, is carrément dans le rouge, which means totally in debt, and carré also means square. So it's a red square to symbolize how indebted we'll become from this. It just really took off this year in 2012. People who are either part of the movement or who just support it wear a red felt square, any kind of red square, usually on their shirt. The red square is a symbol of support for the student movement, and it's a symbol of support for the idea of a tuition freeze. So it's a sign that that you know we're fighting against oppression, we're fighting against exploitation, and we're together on this. A zároveň i na Lukášovu příspěvek. Lukáš zmínil, že jedním z těch hlavních problémů té iniciativy je, že neví, jestli se vlastně chce bojovat s něčím materiálem, nebo jsou podpory. Je třeba říct, že to, co jsem zažila v Montrealu, jsem tam byla 4 dny na posledních úplně nejmasivnějších protestech, poté co vstoupil právě v platnost zákon 78. Bylo naprosto jako fyzické materiální povahy, tam nejde o žádný teoretický spor. Ten protest je naprosto matatatý, prostě přijdete do Montrealu a na zemi vystoupíte z metra a na zemi leží tady ty červené čtverce, prostě, které tam po tisícovkách jako lidé potřebují, to samozřejmě ztrácejí, jak to vidíte na zemi, jsou tam nalepené na poštovních skákách, telefonních automatech, sprejeři přes šampony, dokonce i sochy na městí vlastně mají třeba přeleta pusta pod červenou kapou. Takže jako vstoupíte do toho města, tam přijdete tam a jako fyzicky cítíte ten protest. A za ta vysvětí Zároveň to souvisí s tím, že ty protesty mají materiál už od toho červeného čtvrce, který je symbolem, který všichni nosí. Dokonce každou noc, když se tam odehrávají ty noční úpady, tak lidé vystupují na balkony, když má nejvou původu a buď to mávají vlajkami, nebo takhle ukazují červené polštáře nebo deky ve tvaru toho čtvrce. Takže to je jedna taková opora konkrétní naprosto matatelná, která je všude, na každém druhu. Velmi jednotlivým způsobem zkomponovala na tom jako super zvuku. A pak je to i druhá část materiálu, a to je naprosto brutální zásah policie,
který provází téměř každou demonstraci. Jedná o používání slzného a obchodních děl, různé prostředky, jestli výpady, pušky, lidé velmi často končí třeba se zlomnou rukou, jeden člověk přišel o obchody na těch protestů, je to naprosto brutální, co se tam děje. A třetí taková velmi důležitá materiální záležitost jsou zvané hrnce a kukličky, jsou to protesty hrnců a kukliček, kde ty lidé inspirovány s faktickým zvykem z toho ekonomické krize, kde ty lidé pouchali o sebe prázdnými hrnci, že neměli co jíst, tak teď se to transformovalo v tom Quebecu, se to používá každou noc právě a cílem je opravdu fyzicky, má to velmi dávané, nepochopuje. Takže tady bych jenom díma tím na základem postmi, o kterém ukázat vnitra. Od té naší situace, která je to zdá se pořád spíš na úrovni nějakých jako teoretických konfliktů, kde se vlastně můžeme rozhodnout a mít cílem nebo dělat, co vlastně podporujeme. Tam bych řekla, že mnoho lidí ani nemá úplně jasno v tom, ten teoreticky, jaké by měly být cíle toho hnutí, ale všichni se s ním naprosto jako spontánně identifikují, protože jako zvládní věci, proti kterým demonstrují, jsou to jasné, a to se týká jenom, to znamená jenom všichni ve Švýcarsku. Kdybych měla postupně projít ten kontext historický, co se vlastně stalo, poslední dvě se začalo ve světových médiích hodně objevězných protestů. Stalo se to poté, co se to bylo v platnost ten zákon 18. května. Do té doby jsme čas zastavili, že se něco děje, dokonce i v rámci Kanady to spravedlivosti jako nebylo úplně vyčerpávající, to nikdo příliš neprožíval, protože se město bylo v plném proudu a lidé tady platí tak vysoké částky za své školné, že neměli příliš potřebu se aktivit vlastně, co se děje v Quebecu, kdy prostě se mi se bylo ve své polovině. Ovšem všechno se změnilo, to je zastoupit platný ten zákon, o kterém za chvíli jako hovořím, a i teď v tom tady můžeme zažívat velmi silnou solidarity a právě ty obličkové protesty se vykonají úplně masově, ne, několikrát v týdnu. Kdybychom šli úplně jako řeknu toho konfliktu, co se vlastně v Quebecu stalo. Quebec, jak jistě víte, je provincie kanadská, která je velmi výjimečná, rozhodně se liší od anglofonní provincií tím, že je tam lidé velmi silné komparatisty mezi 60 lety a to skutečně hnutí tam má samou tradici. I ta oktober krize na konci 60. let Warner Bros. Action, věci, které tak silně určují tu polohu očí Quebecie, tak souvisely třeba s právě na vzdělání v francouzštině, takže studentské hnutí od počátku Quebecu měly velmi silnou roli. Těch generálních stávek studentských tam proběhlo několik. Celkově ti se zpětně měla v kontextu protestu z roku 1968, 86, 88, 90, 96 a poslední nejsilnější z roku 2005. Tehdy se sformoval ten červenější čtverec, který dělal zpětně přijde. Tam je velmi silná. Už v roce 2011, už minulý rok, liberální vláda, včetně s Jean-Charlesem, který je předsedou Rady Quebecu, přišla s přesnou představou rozpočtu na příští roky. Známe rozhodnutí o postupném navyšování školného ve všech vysokých školách provincii o 325 kanadských dolarů ročně, to je cca 6300 korun. Během 5 let, tedy od roku 2012 do 2017. Současné školné, ale předsedci v Quebecu je nejnižší ze všech kanadských provincií, činí průměrku, to asi vidíte, že úplně jsou jiné školy, protože to má jinak, protože je to úplně jiné, se na to střed, takže je jako těžké se dobrat nějakého konkrétního čísla platného, ale dá se průměru stáří, že ten poplatek za ta rok vlastně ve
2415 na svých kvalitů, 26,000 korun. No a ten má většinou svůj úspěch v 9 let na 3790 na překladnický hodů, což je netrýkný zát 80,000 korun. Zbytek kanady na nám protesty, které okamžitě se začalo uvladňovat letos na jaře, se rozbořili v Quebecu, které reagovala začátku v 2009. Já bych připomněla jeden takový slovek, velmi zdařilý, není slovek Marga, jak to asi necitovala, ale to zrovna bylo docela zajímavá myšlenka víc o tom, jak uznají kočišné trhy mají tendenci jako školivě zrovna do svého myšlenství jiné své kolegy z během živočišného důvodu, třeba sloni, opičení a pomáhají normálně sklony žijící úplně přímo na dělají vlastně vlastně dobře, že budete dostat úplně šlamastiky. Takhle nějak na mě působí ta rozvědka, která prostě nemůže vystát v době, který byl nejnižší a výrazně nejnižší, když je to věc, když říká nižší školné. V těch extrémních případech. Čekáš tak nejnižší. V Kanadě se nejvíc obouří, pro mě prostě už přijeli, vládnoucí ideologi přijeli to napravit to, že je třeba za vysoké platit evropské peníze, než byla na jiné jiném pobytu. Tam se platí ročně za 100 000 korun, protože to je umělecká škola. Svaně se tam jsou na tom několik osobní mouštěvky, která tam bylo taky zapomněné, ale to za mě bude vysoké školství. Že na začátku ty protesty nebyly rozhodně, projekt Sodet nebyly rozhodně tak silné ze strany ostatní instituce. Proč vlastně ten Quebec s tím nemohli udělat na naší úrovni, měli pořád nějaké výjimky, oni pořád nějakou kartu, kterou Kanaděna protestují a pořád tím, co by pořád tím výjimky nějak výjimečný. Takže jenom tomu, jak jsme těch platek. Ten odpor se zpomoval poměrně záhy, už v únoru 2012 byl odpor návrhu, který jste nás prošel, byl schválen a jiné, že 2012, když se měl začít komentovat, tak to byl studentský protest. 15 000 stupňů se připojilo k cenám do Vatatřeho února, 70 000 do konce února a 250 000 do poloviny března. Ty masové demonstrace zaznamenala Quebec už od února, od samého počátku je provázely násilné střetů s policií. Od samého počátku tady byla snaha ze strany vlády nějakým způsobem zakročit a situaci uklidňovat, ale nebylo to úplně šťastné, protože většinou se pochylovalo k tomu, že prostě dál dali obrovské pravomoci policie, aby represivně zastavovala. Došlo i k soudu. Vrchní soud vydal zvláštní řízení stát pro stávkující studenty v případě Montrealské univerzity, Quebecské univerzity v Montrealu, Laval univerzity a College Dalma, kteří zabraňovali svým kolegům fyzicky v přístup na přednášky. Ta zkrátka, která byla prohlášena, že měla, to je ten další fyzický aspekt, měla velmi materiální povahu, které se ještě fyzicky stále, třeba utvořit lidské řetězy, zabraňovali studentů, kteří svým kolegům, kteří nesouhlasili se stávku vstoupit, do prostoru těch učeben a podílet se na přednáškách. Takže to bylo velmi kritizované, ale zároveň nic z těch věcí, které se děly, nebylo spontánní. Do té míry, jako jsou ty současné protesty, to už vlastně říkala i ta profesorka z Concordie, v tom dokumentu všechno prochází velice složitými schvalovacími mechanismy. Ty studentské spolky a sdružení mají velká plenární zasedání, kde se jakýkoliv osobnější musí odhlasovat a všichni musí souhlasit. Takže to, co se děje, tím zase ta stavka probíhala, všechny ty kroky byly schváleny těmi studentskými reprezentanty, které mají trochu jinou strukturu než naše akademické senáty třeba, ale v zásadě se jedná o podobný princip. Takže ten soud v tomto případě vydal zvláštní řízení proti těmto studentům a čelili pokutám a čelili vězení. I přesto ještě v dubnu je stále 80 000 studentů. Nebylo to nic platné,
Ti studenti se nevzdali, pak hnutí sílilo, na začátku května se vláda půjdu už nějakým způsobem vyjednávat, ale koalice odmítali opustit se svých požadavků a dokonce se jim podařilo něco podobného, co studentům v České republice. 14. pátu podává ministryně školství Jiřina Božán demisi. Nahradila je ovšem zároveň samotná ministryně, která společně s premiérem Schwerzem už o dva dny později přichází přichází s návrhem zákona 78, který General Assembly schvaluje velmi rychle, tak jak v tom momentu řečeno, bylo to velmi uspěchané, ty tři hodiny prakticky došlo k jeho schválení a vstupuje v platnost jako zvláštní zákon 78, Law Special, Osakoli zdala speciál, prošleme na speciální zákon. Oni vzpravují, protože speciální zákon, ten speciální zákon jeho to změní, nebo jeden z jeho článků, teda, který není se pobožil na svou veřejnost, a netýká se pouze studentů, zabraňuje jakémukoliv zhromažďování celé republiky, které by demonstrativní služby, které by nebylo dobře ohlášeno, jedná se o skupiny větší než 50 účastníků. Minimálně osobní akci se musí schromáždění nahlásit policii, musí se nahlásit přesný čas, musí se nahlásit trasa, způsob, jaký demonstranti se dostanou na místo, jaký budou odvezeni zase zpátky. A zároveň to dává plnou pravomoc policii, kde kvůli toho protestu zasáhnout, změnit na to ani změnit trasu, případně ho rozpustit nebo ho vůbec nepovolit. Tohle vnímají obyvatelé Quebecu jako úplně zásadní proměny svého práva na sdružování, na svobodný projev a práva pohybu, protože dochází i takovým situacím, kde třeba jsou vyklizeny celé ulice nebo lidé jsou nahnáni do metra a policie prostě je to vysvětlený vnitřní stav, to tak mění právo. Obyvatelé jsou na to velmi pořádně citliví, protože si pamatují vojové, že jsme z konce 60. let, který vlastně byl velmi podobný. To byla prostě snaha zlikvidovat separatistické hnutí a pod roušou boje proti terorismu vlastně došlo k permanentnímu zastrašování. Obyvatel více lidí bylo zatčeno úplně náhodně vlastně, jednalo o členy odboru, připravili nějaké měny a ty lidé byli někdy svouzeni, neměli vůbec vlastně žádná práva v okamžiku, kdy byli zadrženi a byli uvězněni na podobu 14 dnů, vlastně praktice bez možnosti se nějak hájit, pak byli propuštěni bez vysvětlení, nikdy se nedožívali dělat omluvy, takže to byl prostě jako výjimečný stav, který se stále ještě kvůli to pamatuje z té starší generace a má současné hodně tak silnou podporu na příští generaci, protože je neustále ten zákon 78 přirovnává k vojnu, že se ex do 70. Není to teda jedna věc, ty demonstrace a jejich prakticky znemožnění. Zároveň, kdy byly takové demonstrace účastní, tak současní ilegální demonstrace a může být ani putovat část od 5000 korun, pardon, 5000 kanadských dolarů v případě po až 125 000 dolarů kanadských v případě odborových organizací nebo těch studentských hnutí, což je něco přes 2 milionů. Takže evidentně se snaha zlikvidovat jakékoliv větší organizované hnutí, které by nabádalo nebo organizovalo podobné akce. Prostě je úplně finančně zlikvidovat a navíc kulturní opak úplně tak chce dvojnásobku, je to půlka. Takže můžete prostě skončit jako organizace studentská jako s několika miliony korun přepočtu dluhu. Zároveň se to netýká těch demonstrací na ulici, týká se to i konkrétně opatření proti školám nebo proti organizování demonstrací v univerzitních kampusech. Takže kdokoliv projevuje sympatie otevřeně, třeba na určitého čtvrtce na univerzitním kampusu, tak je jako už hledáčku, tak prostě může být zastaven, může být požádat identifikaci
předložením vysvětlení té vůli nějakým způsobem organizuje stát. Takže teď jsou ve velkém riziku a nebezpečí ti nevští vůdci například, tak jako jedno, tak by se může být velmi jako těžce pokutován a může být zadržen. A prostě je to tolik, na to se jedná pokud, jsou to velice šokující opatření a ti lidé na to reagují. Samozřejmě může masově se přidávat hnutí, ukázný komplet, to hnutí naopak díky zákusům a zákusům mnoha násobně posílilo. A to, co se teď děje v Dobrálu, jak už na začátku zmiňovalo, prostě není už jenom otázka třetinského hnutí, ale je to otázka nějaké mezigenerační solidarity, je to otázka uvědomění se vlastně souvislostí, pokud je o škrtání a opatření napříč sektory. Je to začátek sociálního hnutí, ti lidé podle těch mluví, jak učitelnice hovoří o sociální revoluci, tohle revoluce, my to tak vnímáme a tohle je mobilní kapitalismus. Takže šaren, že se podařilo prostě něco, s čím úplně se nepočítalo, to hnutí získá kultury úplně jiné podobu. To je teda ten zákon, ten zákon dostává v platnosti do 1. července 2013. Takže není to, nejsem si jistá, jestli možná jeho odvolat, je totiž, ono to bude jasné, jestli ten zákon je ústavní skupina právního, kteří jsou solidarity s protesty, tak to podává z toho. A je možné, že vlastně ten jsou krajiny, tak to bude stavěn a zrušen. Prostě je to něco podobného, když vláda zakázala to pousta, kdy to bylo hodně na jaře nebo v letě, jako předběžné opatření. Je to takhle vnímáno, je to předběžné opatření, které má ochránit soukromý majetek, které má zabránit nějakému ekonomickému hlavnosti kontrolu, protože je to město založené hodně na turismu, že zjistřali ty festivaly, které jsou teď trupně znemožněny, protože tam každý večer se odehrávají uliční půdky s policí, dochází k používání slzného plynu v lidě, když se lidé se vyvíjí na pleci a to přirozeně ohrožuje ekonomickou prosperitu. Ti studenti zmiňují, že to vlastně je způsob, taková páka, jak podnikatelně bojovat. Teď ještě týden 18.9. má proběhnout Montrealu Grand Prix za vody Formule 1. A studenti to vnímají jako, nebo jenom studenti, to vnímají jako velmi dobrou příležitost, jak dát pocítit právě těm značným elitám tu sílu toho hnutí. A je to řekné, že Grand Prix neproběhne, protože prostě to hnutí nějakým způsobem zaprvé do Prahu, nebo zase vyjde to bude zase 400 lidí, jako se to stalo od té, co ten zákon vstoupil v platnost, což byla největší demonstrace v kanadské historii. A samozřejmě něco takového liberalizuje to město. Je zajímavé, že třeba taxikáři, kteří by měli paradoxně mít velký důvod k obavám o svoje zisky, prostě v noci nemůžou prakticky projet městem dobrodružství, tak co mě nám můžu zažít, jak těch několika zrušených demonstrací, které provadí třeba 5 hodin. Ti lidé po městě 25 km třeba jsme ušli každý den, skončilo se někde kolem 2-3 hodiny ráno. Tak je taková, že to byli všichni pro jednoho solidárnost protestu a projevovali to tak, že proběhl do domu, mu těch skandovaných veselama chovali a probíhala tam jako milá, příjemná interakta s těmi okolními projíždějícími lidmi v automobilech, kteří jako převážně větší, že byli solidární protesty a projevovali to tím způsobem. Takže to je taková něco, ještě o tom. Máme ještě čas? Tak já myslím, že ještě, jestli chceš říct něco na závěr, nebo jestli... Já bych ještě
No, ukončila několika takovými jakoby osobními impresemi z toho, proč to je tak úspěšné. Je zvěděl zajímavé, že právě to, co s touto platnostem tak, tak žádné hnutí samozřejmě nebude zkušení protesty neorganizuje. Naprosto spontánní, všichni vychází do těch ulic 8.30, prostě neví, že musí přijít na parku na stanici metra VHK, což je jeden z těch kampů modrátských a od té místa ty vychází ta demonstrace a lidé prochází úplně spontánně, musí kolik tam bude lidí, co se bude dít, ale ten dáv prostě se chová úplně intuitivně a prochází modrem, ale prochází se finanční distriktem, prochází se nejbohatší tým, takové luxusní dříkou, písenka tým, obchodními oblastmi, letní spočítky, jak to tam dát, než chodí bavit do baru, což na plete je jeden, kdo je hodně rád, má takové zajímavé dopady, než na potom 2000 lidí prokázat demonstraci. A v jednom případě dokonce pomysli až k domu toho ministerského předsedy, tak Šaré, který žije nejluxusnější čtvrtě Montréal, tam prostě pěšky došly, teď je to nějakých 15 km a skandovali před jeho domem. V některých momentech policie vůbec nenastavuje, protože se zdá, že není úplně jako na to právě, jak má ten zákon vykládat, protože co tam, myslím, že nebo nevidí vlastně, jaké mají pomoci. Takže někdy zasáhnou vůbec v těch dnešních protestech a říkají, že jako ten protest je neumělný, že nemají pod pro něho zaznamenovat jen celou rozprášení v 30 minutách, třeba zbytek té noci, prostě tráví několik měsíc tím, že běhá po městě a utíká před policií nebo anarchistické skupiny, hážou kameny a dělou buchy na těžko odnice, těžko si běhají a zatýkají úplně náhodné kolegy jdoucí, kteří vůbec s tím prostě nemají společné, je to prostě naprostá anarchie, co se v tom městě děje. Takže to je tak zajímavá věc, že když to zákon vstoupil v platnost, tak policie třeba připravit toho 300-tisícového protestu, který z tému výročí započetí státu, kdy to bylo v úterý 22. května, tak vůbec nezastála. Protože těžko bude rozdávat 400 tisíc lidí. Jo. Když je to ten nutný protest to menší, když je to byla tisícovky lidí, tak i tady prakticky v okolí prostě se pohybujeme na ulici, protože je to něco jako stané právo. Takže v tom jako hrozně nepředvídatelné, co se vlastně bude dít. Z toho ten zákon 88 zároveň zakazuje nosit masky, docela problematické, tak protože to je vystupený, tohle je část grantu, který z policie pomývá vyslazný plynem. Na ulici Montré prostě se takhle svaný ráno, že to tak pozbírané, že to znamená a dochází opravdu k masovému používání toho slzného plynu a prostě ty lidé tam hlavní na ulicích opravdu masově prostě nosí ty roušky a ochrání právě toho slzáku. Ale než nosit ty roušky, kdy ukázám, to zákon jsem docela osm, takže vlastně se to pouštějí zase jako takové šíno kriminální čin, za tím můžou být putování. Co bych ještě lidi slibují protestní let. Rozhodně nechtějí teď hra, když skončil semestr a že v létě budou se ti pracovat a můžou ty domů. A oni naopak říkají, že teď jako se budou snažit ty protesty pořád udržovat a že právě se soustředí na tu odvedu proti těm letním festivalům a těm akcím typu Závody F1, které prostě plně reprezentují ty ekonomické elity, to zkorumpované německé vlády. A je docela zajímavé taky, že ti slenčtí kluci jsou mimořádně charismatičtí, je to vlastně jako velmi dobrá strategie, takže vlastně hodně těch lidí se nechalo, i jako docela obrovských se jako nechalo přesvědčit těmi svými spolužáky, kteří byli třeba 21 let, jsou různý mladí. A staly se těch takový hrdinové, jsou to prostě takové rokové hvězdy, kebecké, tak to
jako, myslím, jak jeden z důvodů jako velmi silné účastí měla na těch protestech, protože je to obrovská volní plná vlastně zároveň, ale když už jdete na ten protest, tak riskujete velmi ještě, riskujete zranění, riskujete vysoké půty, zápis mistříku. Takže vlastně prvně všechny důležité věci, které mají podporu celosvětovou učiliští studenti, teď naposledy sepsali prohlášení, které podporují kanadské studenty, které absolvují ten zákon, my bychom něco podobného chtěli udělat. Se domníváme iniciativy, aby asi navrženo a projednáno. A znovu chci zopakovat, že se prostě jedná o, že se nejedná na pozivostickou státu, že to, co se děje v Montrealu, když o tom vlastně nemáte prakticky šance se to dozvědět. My mluvíme, že je něco, co dalece představuje jako praktikování, jako problém školné, jako nějakého spolu, prostě spokojených studentů, kteří jsou to má zvedlit. Jiný vlastně za 100 000 skoro ročně v školu. A takový poslední věc vás připadá, ještě vám vlastně vyřídila od těch reprezentantů, s kterými se zařizují v Montrealu, té nejradnější skupiny KLAPS. Oni mi hodně zářené oči a vysvětlovali mi, jak vymysleli, jak to vymysleli skvěle, že budou všichni studovat zadarmo. Chtějí mimořádně zvednout pro progresivní zdanění a chtějí zvést bankovní daně z bankovních poplatků. A říkáme, už to máme jako to promyšleno, prostě těch vlastně se to počítali a je to vlastně vlastně jednoduchý a nevíme, jak bychom se platit za školu. Ten výbor je třeba u nás v České republice neplatíme za vysokoškolské vzdělání, říkali, jak je to možné, jako vy nemáte pohyb, když skončíte vysokou školu, prostě se budete zadarmo. A vůbec to nemůžu uvěřit, jako, že je něco takové možné, protože pro ně je tohle jako ten nejradikálnější účastníky těch protestů, toho, co už se tři měsíce děje. Prostě to je permanentní stát, jako vnitřních bytek s policií, ten zásadní cíl je pro ty studenty vzdělávání zadarmo. Takže jenom mi určitě prostě zajímavé, že přijdete do Kanady, ze země, kde se vám pořád vysvětluje to vzdělání zadarmo, jak parazitování, je to vlastně hrozně špatně, jak ty školy mají špatnou úlohu, tak ale zjistíte, že jako to, co se v Montrealu všichni bylo a co je takový ten nejmenější přání lidí jako v našem věku, tak je prostě přesně to zavést to, co máme u nás. Takže je to všechno taková docela. Kateřin, díky domů, do doktoru Muta.